22.31 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Strančice s odjezdem v 10 hodin 39 minut přijede na kolej číslo 2. Osobní vlak číslo 9125 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Příčany s odjezdem v 10 hodin 52 minut přijede na kolej číslo 2. Osobní vlak číslo 2526 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 47 minut přijede na kolej číslo 1. Osobní vlak číslo 9125 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Říčany s odjezdem v 10 hodin 52 minut přijede na kolej číslo 2. Prosím pozor, hlásím změnu koleje. Osobní vlak číslo 9007 linky S8 dopravce České dráhy do stanice Vrané nad Vltavou a Čerčany s odjezdem v 11 hodin 0 minut přijede ke koleji číslo 5 sektor C. Osobní vlak číslo 2010 linky S88 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 59 minut přijede na kolej číslo 3 sektor C. Prosím pozor, hlásím změnu koleje. Osobní vlak číslo 2010 linky S88 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 59 minut přijede ke koleji číslo 3 sektor C. Prosím pozor, hlásí změnu koleje. Osobní vlak číslo 9007 linky S8 dopravce České dráhy do stanice Vrané nad Vltavou a Čerčany s odjezdem v 11 hodin 0 minut přijede ke koleji číslo 5 sektor C. Osobní vlak číslo 9122 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 11 hodin 7 minut přijede na kolej číslo 1. Osobní vlak číslo 2533 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Strančice a Benešov u Prahy s odjezdem v 11 hodin 9 minut přijede na kolej číslo 2. Osobní vlak číslo 2528 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 11 hodin 17 minut přijede na kolej číslo 1. Osobní vlak číslo 9127 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Říčany s odjezdem v 11 hodin 22 minut přijede na kolej číslo 2. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 892 linky R18 dopravce České dráhy ze stanice Veselí nad Moravou s příjezdem v 11 hodin 29 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Číslo 724 linky R17 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží a Praha Holešovice s odjezdem v 11 hodin 25 minut přijede na kolej číslo 1. Rychlík číslo 8
869 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Blansko s odjezdem v 11 hodin 34 minut bude přistaven na kolej číslo 3. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 892 linky R18 dopravce České dráhy ze stanice Veselí nad Moravou s příjezdem v 11 hodin 29 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Osobní vlak číslo 2535 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Strančice s odjezdem v 11 hodin 39 minut přijede na kolej číslo 2.